Krásný dobrý den. Dneska jsme si řekli, že nebudeme sedět doma u počítače a nebudeme vám psát zprávy a půjdeme ven a všechno vám to řekneme pěkně osobně. Vyčíčo. Tak, naše nové produkty, které najdete teď na e-shopu, jsou hnojík mini, kterého znáte už z předvíkendu. V pátek jsme zveřejnili. Za tu krátkou dobu jste si ho velmi oblíbili, za to vám moc děkujeme. A hnojíka mini ho chválíme, proto jak je malý, tak je velmi šikovný. Tak, hnojík mini má 300 ml a do těchto 300 ml sáčků jsme si řekli, že zabalíme všechny produkty, které máme u nás na e-shopu a uděláme vám edici mini. Takže najdete u nás hnojíka miniho, kterého znáte, najdete u nás sličky mini, zemínku mini, vápníky mini a vápník s hořčíkem. Tuto edici pracovní názvem nazýváme zatím Bylo nás pět, protože bylo, ale přidal se k nám šestý a to je doktor Uhlí, takže máme šestici trpaslíků, kterou teď najdete na e-shopu CZ Hnojíka i na e-shopu Hnojík.sk, protože máme i slovenskou samozřejmě variantu zlečky. Necháme název zlečky, nebudeme to dál řešit. A samozřejmě hnojíka slovenského a vápníka a zemínku a i doktora Uhlího. Tato edice je vhodná na dárkové balení, pokud chcete potěšit kamaráda, přátelé, rodinu, tak si myslím, že ideální nakombinovat všechny ty dohromady a udělat si takový setík a krásně obdarujete a uděláte radost všem. Tak, sluníčko šajní, Béčíčo.